Co všechno v dnešním díle uvidíte? On tady udělal takovou kopku. Tak. No. Já to tady klidně pustím tu vodu, ať máme aspoň se jak dostat nahoru. Já se tam kopou, hej, tím se zastavil. Pacha. Pacha. Čo? Ne. Vlada? Ještě to dostat. Hlava. Kde je můj krompáč? Mám ho u sebe. Teď. Tak čo, teď je tady ke Michal a Zekir. Čus. A vítáme vás u této nové série. A co je to za série, Zekir? Survival na Large Playables. Jo, a napadlo mě to, co teďka Zekir měl tu pauzu, a mě napadlo, že jsme tady tu sérii mohli založit. U nikoho jiného jsem to zatím nenašel, neviděl, takže doufám, že to je originální. A síť toho světa máme vám zase do popisku tohoto videa, či se nám zapomeňte podívat. Tak, či já se pouštím stopky, tuhle sérii jsme založili dneska, čili to znamená pondělí, 19. prosince, 4:06 odpoledne nebo na večer teďka. Tak, a Zekir, můžeme se jí připojit. Okay. Takže Direct Connect. Join. A já jsem tam. Já, cikan. Tak já jsem ve stav pres. Jo. To je taky teda točíš. No. Tak jo, čili máme tady krásnou mega... Ne, já jsem screenshot. Máme tady krásnou mega tajgu, tady jsou souřadnice, tak... Zeky, ne? Poznám, že tačemu, bo jinak by tam bylo tak pečně pres. Klasický začátky, tak... Pojď strom. Ten to je velký, tak... Takže se ti setká se ten velký, tak... No a... Budu mi se kéru dřevěnu. A pojď dole. A ten je nitrý kapitátor. No a já ho skopnu z hora. Když se dojeli schodíky, dostanu se až hory a pak ho skopnu. Jo? Tak hodně štěstí, že já jsem ho skopnu. Tak. Musím. No, jsem Jinka. Ho, s tím že je dravý, to je dobré, to je krása. Mega Taiga? Čas je aha. Tak, je tam tvůj pohled ve videu, takže... Škoda, pozřeme ještě nějaký... Tak co? Co je to? Celské by som si dal těž, že není magojo, až ty se sami zvolení s tím. Jo? Počkej, já se tě ještě malinko vysílím. Abo pojďme bez shaderu. Zkusím to říct? No, daj mi dřeva. Počkej, jak já mám rok. Já můžu crafting. No, však co si myslíš, že dělám. Šup. Tady to opracuju. Já jdu mi sakirku. Počkej. Nejdřív si udělám krumpáč, pak ti klidně udělám sakirku. Krumpáč. A nechceš počkat na kamenou sekerku? Čo? Nechceš počkat na kamenou? Ok, ty mi rob čom, že si naťažím. No, už mám. Kde? Tam. Vidím. A tady rovnou i uhlí. Ty daj mi 3, ty a zatím dám dole ten strom. Tak mám 2, ještě jeden. Ha, ale mi 2 tyčky. Dík. Já to ještě nakopat nějaký šutry. No, takže klasicky. Říkám, tady to je klasická série, akorát, že prostě... No, Large Biomes. Takže doufám, že se nám tady ta série bude líbit. A Zekir, už máš nějaký nápad? Jak by se to mohlo odvíjet? Ne. Tak, přemýšlel jsi už nad tím, že to třeba chceš zabydlet? Co bychom zkusili pod zemí? No... Ještě jsme to neskoušeli spolu. Nikdy nějaký kopec, ne, zase tam zakopeč. Tak... Jsi bych šel někam tady pryč od toho spawnu, ne? Mhm. Líbili by se mi třeba... Jo, no to tisky nemusí být jenom v kopci. No, my jsme se klidně mohli zakopat i někde na rovní ploše do podzemí. Co ty na to? Mhm. Tak...
Tak, já mám šutry, tak. Já jsem skoro hry, na to jsem. Jo. Čekáš, že vám si udělám lopatu. Tak. Tak jsem hore. Jo. Tady šel zkus to iskopat trošku tu korunu, ať máme třeba i saplingy. O, to opadá. Já tady na to čem budu čekat. Vidíte, na to se pojeli, tak určitě pospojí. Tak. Tak, takže. To mi udělám krumpáč. To skoro polka sekerky, pojď. Jo. Polka. To mi udělám sekerku. Oběma nám udělám meč. Jo? Tak. Jeden meč, druhý meč, tak si pojď pro věci. Tak a 21. Tak jde. No, jsem tu. Krumpáč, lopata, sekera, meč. Měl bys mi všechno. Mhm. A já se ještě nakupil. Dřevo. Máš? Jo. Díky. Beru krafták, počkej, ještě nakopu nějaký šutry. Mám jich, mám jich zůstane 4, tak ještě kopeš taky nějaký. Zničí ten dřevěný krumpáč. Tak. Já to už tak taky nakopu, zatím můžeš přemýšlet, kam půjdeme, jaký směrem. Já mám něco, tak zkusím si to někde hore se pozřít. Jo? Akorát škoda, že jde 10 čankov. No. Stačí. Do toho se zveří. No. Dneska je 32, by jsem si to zapoval, jak by jsem udělal. Ale, prase. Ber. Já ti s ním hnedka půjdu pomoct. Mu dám kritika, aby mě zdrhal. Je normál? Ne. Já bych dal teďka v první díle písmu. Hele, moře, před námi. To je to myslel mě radější. Co? To myslel mě radější na more. Proč, tak můžeme si udělat loď? Já tam se drkej někdo, co pojedem. Tak, jdeme k tomu moři. Au, mě stojí 3 HP. Sekir. Hej, už zatím. Tak víš, myslím, že uděláme si loď, ne? Co ty na to? Aha, tam je jaskyně, aby jsem šel tam, a tu je jaskyně. Trhlina. Tady pokračuje na druhé straně. Šokant, ne? Vytíkají to. Wow. Celkem hluboká trhlina. Ty jsi šel dolů? Ne. Já jdem tu prasa zakillujem. A jdem po šorždým. Vlávaj ty. Já tady zkusím trošku tu trávu. Ženština. Tráva. Tak, víš co, ať mám nějaký semínka. Kolik mám? 4. Kaj si táma. Hele, ty prasata zabijem, ne? No veď, no už to lovím. Zekir na love. A to se mi líbí, že máme hnedka na začátku megatajku. Říkám, tady asi můj nejoblíbenější biom, tady to. Dobrý. Jaký máš nejoblíbenější biom ty? Planiny. Jo? Planiny okolo toho, co nejbližší všetky biomy. Mám všetky dřeva. Tak tady máš jedno? By se mi počilo. Já mám to survival na 1.8, zložené, mám zatím, vyzerá. Jo? Mhm. Tak, počkej, tak říkali jsme, že půjdeme k tomu moři. Aha, ty ještě propil se. Kanča. Tak. Kde do té trhojny jedeme? Počkej, já se ještě podívat, jak vypadá na tvojí straně a... No, zapadá slunce, tak já nej, tak já bych možná spíš šel na to moře, ne? Počkej, jestli jsme skočím po to. Oh, z tvojí strany tady vypadá nohe blíž, než tam z tvojí druhý. Já skončím, aspoň po to železo. Dobrý, můžeš chvíli kopat pod sebe, nic tam není. Díra. Skočím se. No, nedá. Mě zajímá, no, co je tamhle za tou lávou. Do toho čiká, jde díra. Ne! Ale počkej, aspoň máme cestu nahoru potom. Můžeme vyplavat, já jdu dolů. Pozdě jsem cheater, jak jdem po kraju. Já jdu po vodě. Já jdem po lávě. To bych je chtěl vidět. Chuck Norris. Ani ten neumí chodit. Chuck Norris popíchal jeho...
No co ale, jehla není láva. Člověk mě dnes postavil dom, s kterým jsem narodil. Ještě něco máš? Ne, to je taky drobný, člověk mě dnes podřezal nože. Nebo člověk mě dnes zabudil v lese a ten les nikdy nenašel. Nebo zeky spadl do hlavy a toho ještě říct nenašel. A rage quick. Dal do 4. Asi tak. Monitor Gera 3D, co mohl pozdravit potom. A mě pošle fotku. Ty hraješ raz za mnou, či nie? Co? Na tom monitore novom hraješ teraz? Na čem? Na tom novom monitore, či hraješ? Na, ten byl až po Vánocích. Ja som dneska pozrel na monitore v škole a what? Co? To je také malé. A už mě prskl ten dřevěný krumpáč, konečně. Že to, co se bude těžko, že to bude malé. A? Když jsem prvýkrát pozeral na tento, no tak úplně jsem nevěděl, kde pár pozerať. Je to dost pohoda. A našel jsem železo. Šokantní. Tak, postavená voda. Celkem dost železa, tyjo. 8 minimálně. Já mám 15. Já teda mám nakonec. 8, no. Mám se právě za tu lávu. Tam je zde. Ne? Víš tam pokračuje ještě. Ne, tam je konec. Do... Pěsku. To je. No tam nic děje, čeho nemáte, jo. Bacha na tu lávu tady. Počkej, jedním mě tam zruším pare. Hodně štěstí. No se to pozri, jaká rychle pojď. Tady budeš muset čekat, až doteče dolů. A tady udělá takovou kopku. Tak. No. Já to tady klidně pustím tu vodu, ať máme aspoň si tak dostat nahoru. Já se tam kopou, hele, jsem se zastavil. Bacha. Čo? Bacha. Čo? Ne. Vlada? Ještě. Nejde to dostat. To hlava. Kde je můj krompáč? Mám ho u sebe. More. A to čo? Čo ty sem? Ti říkám bacha. Ještě jsem ptáš. Jak se tam ještě jsem ptáš co? No co? Vytekla. To bylo kouzelný, bacha. Jak se tam, to teda se mě těkla, já se napijem v rusiku. No, máš to bezpečný. Relax, reklama. Ještě jak jsem to nějak tykla, zekir. Nemůžeš si tam jít? No já ti to odkopit, ne? Ne. Zem se to ještě uhodně. Dobrý, láva je pryč už. Už můžeš kopat jak no. Chceš. Už odtekla. Kukuč. Kukuč. Jo. Ba. Můžeme se tak uhoja. Jo? No tak ber, ber se. Kopaj ti. Překopu, jsem vykopal dvě. Já hovorím na mojmu pana. Kupu, jaké by týždeň jedno. Tak. Proč se zničí? Já to... Tak za já jdu asi nahoru, ne? Pomalu. Venko je noc. Je vypnutý. Nemáš tu chuješ. Co se vychová? Nemáš tu chuje. Já? Spíš ty mě? A díky za tu torč. Ty já se utopím. Kotupce. Dobré. Dýchám. Už dýchám. Zubeřák. Kvít, ty pazvuky nemusí. Zakir? Co se stalo, bych to tady zaterasil? To dáš, to dáš, to dáš? Co ti říkali, to dáš? Ahoj. Smrt. Co je bavím? Ach jo. Ale dáme jsou ovce, ne? Vzadu, ne, to je kytka. Zmrdí vlasy.
Ještě zajednu to PvPčko. Tak, já ne. Nebo. To tam máte prešvrkej. Když si to stihnu, tak mu se ti jde. Prasiatka, prasiatka, čo to zvoní vo vás? A sem. Taky vánoční atmosféra už. Hop. Ale kančata tu. Bum. Co sa buguješ, pojď sem. Buguje se? Ne, tam mu robí ninja korytnečko na mě a já jsem opět vystal. Tak já jsem je tady vyzabíjel, tak za kterýs jsou vody, jo? No. Tak. Zkusíme se projít po té vodě, nebo půjdeme přes les, kudy chceš? Tak jedím ještě dělej. OK. No to vypadá, to je stejně jenom nějaká řeka. Jenom takhle ukážu jsou řadice, jakým směrem jdeme. To se piráti. Ty jsem! Teďka jsi někde viděl koukal jsi na Piráty, jestli to furt zpíváš? Ne. Tak proč to furt zpíváš? Ne. My. Rapči chvále. Tak. Kámo, čekej. Já jsem Pirát. Pojď sem. Spíš Pirát? Pojď sem, kam? Spíš Pirátka podle toho skinu, ne? Kolik už máš masa? 37. Já 25. To teda započeji, kdyby jsem pak viděl. To ano. Ale ono, tam koukám, že za chvilku zapadne měsíc, takže... A v jedný, nevím, co nastane, kdyby jsi viděl všade sílu. Prostě, sílu, všade. Co to tu semeno, fuj, nechci. Bár, bude se hodit. Těší se taky na Vánoce? No. Já ho vím, co teraz. Co jsi chtěl dostat? Co, nic, jsem spokojný. Co? Nic, jsem spokojný. No. Co to je, slípky? Jasu. A jsem. Vot, já jsem ji nedal na ránu. Lup. Zekir? Pojď sem ještě zpátky. Tu za tebou jsem. Ta more, já tu skáčem z kávu. Já chci jenom. Pojď. A nem. Já chci jenom takhle. Pojď, koukej stejným směrem jako já. Než víš, co zase tady takhle. F2. F1, F2. Tak počkej, jo. Si počkej, kým to vyjde ještě víc. Si zapnu shadery. Tak se zapni už teďka, už bys pomaličku mohl vidět, ne? No vidíš. Oh, co ti dal? Tak to je svítá cesta. Fakt? To musí být pěkný. Já se těším na to tvoje video až buku. Takže jistě, já si totiž dělám screen. A jsem jako náhle dělal tyhle ty série. Počkat. I tohohle videa. Ještě i ne. To jsou v kode, vidím všetko. Sine, mermips, to má nic. Tak rychle, sluníčko vychází. O! Cidriusky, co ti dává. Ty vole. Já jenom doufám, že s tím tu videem nic nestane. No a kružám 30 FPS. To je no. 30 FPS, jaký spůr krásných. Tak můžeme jít? Kapik si dám. Ty chci mít moje spolehně. Tak hraj se šíl doma, ne teďka, když je den. No, kolik. Tak kudy máš šel? Já to. Ne, už mám 30, ne, ne. Nedá hrať. Na 61 co mám, které 30 FPS poznáš. Fraps, zmrt. Bere FPSka. A to nemůže, že ti ten bandicam nefunguje. Co já že dopry? Jo, ten se zrychluje nějakým zádným způsobem. Já jsem to strihal vtedy. Ježišmarja. Ale chápeš, že prostě v tom videu, prostě v průběhu videa? Já říkám, že to stříhal v průběhu videa. Útok. Útok, hladný vlk, no, pomoc. Tej idiot. Takže nechcem zabíjet psi, hej, mám psi rád. Já taky. To nie sú psi. Tak proč si do nich šel?
to je nechtěc. A nechtěc, jasně. To dáme taky parkoury. A sedinko, krdinko. Ale ty slepice jak tam jsou. Rozmístění potom kopci, to je vtipný. Tak jir, nahoře jsou psi, nech je, jo. Třeba se někdy budou hodit. Že tady nahoře jsou psi? Že tady nahoře jsou psi? Večera. Tak ať ty psi necháš. Ne, to je moje večera. No, a ztratil se směh. Vytáme seš, tak čekej na mě. Zase lítáš dopředu někam. To je kříž. Kde? Ukaž. Tu. Tu. A jo? Drsný? Drsný kříž? Drsný jak moji jahodka muka. Zase to něco mě nazbírám. Šmaná, vem toho, to se bude hodit na jídlo. Vem své směna. Tak? No? Hej, ještě jak to... Aha. Co? Hen. A hej, co? Jaký tu past si pro mě robí. A jo. Přeskočil. Ty krása. Drsná past? Aha, kravičky. Zabijíme? No. Tady když tak bych přes řeku, já zabiju tady na tom břehu, ty když tak bych přes řeku. O, oh, achievement. Bože, si to do mě bucháš. Co? Chlapa jeho strčila. Kráva zprosta. Ještě nahoře. Mnoho nebude. Už není? A ještě tady snechá jednu, no. A kill. Mrtva. Pokračujem? No tady jsou ještě krávy. Počkej. A však hej, tak kolka má životy? Nesmíš spamovat ti to klikání. Když počká se ti dole ten hotbar nabije. Já to mám vedle a to, je to mám pod křižíku. No tak musíš počkat. Jo, tady je krav. Já vím, ale tak... Síla zvyku. Jasně. No, já to spamujem na jiné ruku. Prostě chrpám. To se tady ten meč oni rozbil. Kolik jich tady je? Jo, mám červený. No, když tak mám šutu, jak tak uděláme nový. Zomry. Zginěš velkou šmiercu, baj mojim benčom. Ty pěrdolia. Aha, volky. No, já ti s nima pomoc nejdu, protože mě za první někde stejšel, za druhý jsem ti říkal, tě necháš. No, ti ho už nechám tom kravičky. Aha. Jo, no. Že jsem do něho sekl. To je idiot. Já jsem někde, jo. Hladě breč. Já jsem někde, hej, já nemám meč už. Tak máš sekirku. Lopatou na ní. To je šmejko. Drastické. Můj daj bere lopatou. Tak víš, on nechaj zahradnout. Dobře, tak se kejka dává ještě víc. Bacha, ještě jeden. Co děje? Tu. Co? Tu bylo. Tu bylo. Tu tady je krav. No co, Jido, co hodí? Hej, já se kerku dám ráno. Kdy říkám, že se kerka dává víc než meč. Co? No. 90 damage. To však, co to povím, sporně. To jsi nevěděl, že sekirka dává víc než meč? Ne. No, tak teď už to víš. A od jaké verzi je? Od stejné verzi, jako je tady to IPVP skoče na 9. No, tak já jsem v tomto nehrál první věc. Velmi. No vůbec na tak super svarý. Ale to není moje vina. Když to není moje. Kdyby si se spálil tenkrát tam ten, tak jsme mohl hrát teď místo toho na notebooku. Jaký je, počkáš, já tady mám prasata. Víš, tak se třeba portní. Čo, prasata? Jo. Zabijem. Portní se, ať tě někdo můžeš... No vidět, to zabijám. Jo? Je to jímavý, já se na to. Tady bylo, no. No uvodí jsem. Jsou nějakého jezírka. Já jsem tu mal v lese. Jak to bylo tak prasím, vlastně. Já jsem taky v lese. Ježiš, já jsem tady. Ale víš, co se mi líbí, že přidali? Když jsou blízko u sebe, že hitneš na jedno. Třeba dvě, tři. A tu seš.
Jsem tady však na nebo vepředu, jo? Pojď sem, kam zdrháš, more. Jo, to bude masa zekir. No, no, tak skoro. Já mám 51 prasečí, 34 kravích a 2 kuřecí. Kolik? Já mám 51 kravích, 62 těch prasat a 9 kurací. Jo? Víš, co mi to připomíná? Co se napije, no? To naši druhou sérii, jak jsme to na začátku jaký vyzabíjeli. A tady to nevadí, protože víš co, tady jsme někde mimo ještě furt. Tak, zekir asi jdeme dál, ne? Víš, tak pojď doprava, jakoby. Ale zase to budeme ztratit ze studní. Vidíš mě? To tady je prasat. Hej, těch tady fakt bylo hodně, jako těch prasat. No, no dobré. Hej, jaký další prasata. Ber ti nalevo, aha, mě už praskl meč, tak sekirka. Mám tady vycraftit meč, nebo jdeme sekirko? Jo, jo, překraftu. A jaký? Tak. Ještě tu je. Tak. Ber ho. Pojď sem, more, tu, takový dostaneš ze stopu. Tak, mrtvý. Je to. Myslím si, že jsou malé FPS, ale on 200. Jo? Ale počkej, taky tady už končí Megataiga, všimáš si? No. No tamhle před náma je, vidí moře, vodu. Takže stejně asi budeme dělat lodě, ne? Jo, jo, jo. Ale proč to? Já se na zahlídnu mezi s těma. Jakýr, kam běžíš? Tady máš pod sebou prasata. Hele, já už mám 10. level. A je 12. No, ale ty vždycky musíš být nějak extra. A co jsi mi ztratil, kde seš? Já jdu to na tu horu takovou. Spíš je to blízko. Je to taková pleskinka. Já tady zahlídnu. Aha, mám spawner. Na co? Nepavukou. Tak. Oh, enchantované zlaté jablko, iron hazard mod, stringou, redstone a pět trut CD, melon CD a nějaké si to meso. Tak vyskynuj co úřadnice. Máš? Mám. A uhle to je. Já to ještě zabijím prasata. Chomu, enchantované golden apple. To se hodí. Hozím, ne? Aha, ne, to nebude půjštět. Je? No fakt sněd? Co? Počkej, jako fakt to sněd? Hej. Já jdu k tomu parcelem. Jo, jsi tak a půl prasečího. Řekni, že jsem u moře. Tak. Ty si říkáš, že jsi nějaký hoře? Ty na... No, ještě vidím. Kde jsi? Ale počkej, co je to tam? Pang. A další trhlina. Ty. Pej na trhlinu. Počkej, se dovolil tam jiný hel, co jsem chceš podkopat. Splýv? Myslím. No. Ale počkej, trhlina, co si podívat, tak vypadá. Je tam něco? Dík, že lezo. Tak zekir. Jedem přes moře? Okej. Tak, máš dřevo? No. Nebo chceš udělat loď? Já už robím. Mám ho? To se mi líbí ty pádla, že přidali ten. Ale tam jsem napravil šulky, když zajedem ještě tam. Jo, mám. Jaké. Dobře, tak. Chodí chodí na co napravit, jen pořád nevím. Okej. No, čili, jaký dopouštíme pevninu? A víš, co je docela problém? Ne, what? Co? Jsem vystupil. A kde jsi? Kde jsi? Já už jdem. Aha, tam jsi. Hej,
Hej, ty velký stromy tam v pozadí v té mlze. No, paj pěkně. Tak také jedeme. Já tě vidím, že jsi vonku z vodě. Já tebe taky. Tak, pojď. Jedeme tam dozadu, jak zapadá? Teď už to hodně zničíš. Teď jí bys narazil taky nezničíš už. Víš, co jsme mohli zkusit najít? Chrám. Jo. Napadí z okolo něho. Ale jsme Ocean. Takže tady nebude ještě. Deep Ocean, spíš hlouboký. No, a víš, jak jsme už daleko od spawnu? No. Nějaký 14 bloků. A všade voda. Hm? A víš, co jsme možná malinko jenom mysleli? No. Large biomes. No, já už se nevracím. Zekir, zastavíš na chvilku? Já se jenom podívám, jak je na tom serveru, jo? Čas. A, dobrý, ještě 22 minut můžeme jet. What? Já jsem zase vysadl. Tak pojď. Běvko, hnusně. Počkej, dělám, dělám tu lodě, já tě nevidím ty lodě, to je moja. A už tě konečně vidím na místě. Hej, já jsem retardovaný. Jeď. Běvko, hnusně. Já nevím, jestli tady ty klávesy jdou nějak přehodit. Minecraftu, že jsi to dál, nějak přehodil. No dá, ale tak je. Prostě BF-ko tam sprintuješ a CTRL se skrčíš a to je dobře se naopak. Já tady mám CTRL zoom. Já mám C-čku. Já mám C-čku příkaz. Ale Deep Ocean tady je. Tak se zkus nějak rozvíjí, že? No to, to by se vrátil, že na 10 čanků. Jak se čanku je dost? Teď hraje na 16 albo 25. Ty si hraj na čem chceš. Ale si třeba na 32, to je mi jedno. To dobré, mě to utáhne. Takže ty by to taky asi utáhlo. Bez natáčení. Nevím, kdo tu přišel. Privět! Ale... Privět! No privět, go to fuckers, VR recording. To šlo nahoj! No aj tam moje žiť. What? Pizda, pizda jebany. No aj to si. Ach jo. Kurva matka, je perdoli. Na špiču. A vidíš, a je klid. Ale však už chodí někde. Kej, to tady furt potravuje. Go away, we are recording. Pošlo nahoj. Hej, tam chodí. To je nějaký rozbože, zase. No. Kusáči. A přemluví si to jemu, tak tady je český server, takže nevím, co tady dělaj. Nebo se hraje. Dádaj! To je žubu. Snad už bude klid. Ještě raz tu přijde a... já mu něco povím. To ještě tak necháš na mě, OK? OK, já ti to mě rozumí, jasně. Já mu to řeknu anglicky, než nasrat. To je taky Rus. Ty vole. Takže já mám rášku ruštinu, ale... Proč tě nemohl fungovat ten Skype? Hele, něco vidím, nalevo. Co to tam je? To nějak, nebo pár kocík. Aha, co je tady to? Aha, to je tráva normálně. No, tak to je vtipný. To se budeme dobře dohopovat. Víš, já to říkal, large biomes. Jak jsme už dlouho... Ty jo, za kir. Další 16 bloků, co jsem ti říkal, jak jsme daleko od spawnu, jsme už ujeli. No, vlastně bude vycházet za náma, čili to neuvidíme. Ale, no, ještě chvilku bude dát. Tak je, nechci trošku zpomalit, jsme trošku blíž u sebe. Dobrý, můžeš jet zase. Ne, že jsi prostě nějak daleko, konečně tě vidím v lodi. Počkaj, jak no? Se co? Už pojď pryč.
Go and fuck yourself, you son of a bitch. Víte Sanda? Aha, napravo něco. Co? Nevím, pevně ne. Fakt? Vůbec nic nevidíš? Zatím ještě ne, jo? Už se mi pomaličku načítá, co to tam je. No, vypadá to na poušť. Nebo to bude jenom pláž? Uvidíme, co to bude. To bude sugar cane. Vidíš, já už ho vidím. Hej, to vypadá na poušť, tady to. Tak jsme taky vlastně našli poušť. Jseš rád? Ha, a dědinu. A jo? Pojď sem. Máš sekirku, to tady na ránu ta loď. No, tak ne. To je. Fungoval dřív. Tak. Když prošel Kenny, já se opůjpám do vesnice, OK? Je vyčorkovat. Neboj se, nechám ti tam ještě, když se tam bude kovárna, stejně ještě ani nevím, jestli tam bude. Hele, králíci. Viděl jsi už někdy králíky? No, tak hrajeme na jednu osmičku. Tak, no, mají tu kostel. Jo, mají tu kovárnu. Už tam letí. Aha, jsem to první. No, není to špatný věc, Cyber. No, tak je tak. Takus. Servus. Beraj toto. Ber? Ne, ber to teď, ome. Tak to ven, ne? Já nějak robáč. Já jdu pro šulky Kejny. Pak tam skočím. Dobro? No. Aha, počkej, počkej. Kovač. Na vaše, sorry, mazu, já nerál. Trejdněm. Ale tady má nějakou buglou lávu. Nějak to tady nesvítí. Ach, on. Tak taky já se upadám na kostel. No, to je dobrý. A tady to je taková nějaká divná vesnice, tady je všechno takový napůl levitující. Umáš tak přes 20 minut, ale... Mají tu knihovny? Ale počkej, tady jsou knihovny, tak já je vezmu. Ber. Co prodává knihovník? Za 36 papíru, emerald, a potom za knížku a 15 emeraldů, enchantovanou knížku i s tím? No. S Infinity. To se vyplatí. No, gra. No. Pěkně. Dobře ty, já jsem tě viděl. Hej, tady to je všechno nějaký buklí, ani trošky tu nesvítí nic. Co prodává kostelník? Nic také. Tak taky nemám skrýt celou řad nic. Betovou mám emerald a podrčovou ruky. A, koldo nepl pěkně. Já jsem hodně to žral. Za 36 rotem fašu emerald, Zajímavý. A já jsem tady nezjedl. Ten se dobře se nemusí dělat. Mě to našlo. Pozri. No já to vidím. Ano, ano. Aha, ty nevidíš tu animaci. Vidím. Tam, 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 tam. Já vidím, jo. A mám i toto. Ale, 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 ale. Berem ještě. Aha, beru. Já beru obilí. Já všetko vybrakujem. Jo, ber všechno. Co to tvoje? Je platit nájomný? Nebude tě mať nič. Ještě tam potom vpředu byli, jo? Za kovárno. Zaberu všechno, zaber mi mý dom. Ber. Já tam jdu pro šugry Kejny. Může maky. Máš? Já no. Mám plný inventár, to nechci. Počkej tak, já tam proto zajdu. Počkej, hubu nechci, že nechcem, andezit nechcem, potřebuji. Beru obilí. Co ještě nechcem, stringy nechám. Ale brambory beru. Hodili by se jí mrkve. Nemají chudobní jsou. Jo, mají mrkve. Tu. A co mají, kde jsou chudobní. Teď už jo. Už je jo. A ještě tady nechal. Budu dávat na černém trhu. Tu, marihuany. Tu, tady je celkem dost zahrádek. Co, za kdy to nebereš? Všechno. Na čo by tam jsou vesidy v tom. No a co? Neberu, iba to, čo je výraz. Musíš brát všechno. Na čo mi to bude? Je to vyzbudu. Aspoň toho bude víc. A víc to bude množit. Tak já mám ještě v inventáři místo, čo já to můžu pobrat. Mám s taxidou, já už neberu. Ty chceš, mi můžeš něco dát, já ještě. Hele, jak to tady padá. Ještě. Znáš tady ten efekt? Hej, no. Už není. Hej, kosačka. A víš, že z jakých tady z těch hnědejch padá tyčky?
Tady z těch. Hej. Vím. Přemýšlím, co bys tak nemohl vědět. Tak počkej. Já vím všetko. Jo, myslíš? Ne. Tak. Pak tímto směrem. Počkej, tak předali jsme tamhle od moře, tak. No, tam tím. To se mi líbí, že jsme naši vesnici. Čekaj, to nebude ten efekt. Šokantné. Je tam něco? Ne. Nevím, počkej. Je to to prostě všetko, a teraz? Prdele. To spadlo celý. No veď, jsem věděl. To je idiot. To tak já to... jsem věděl, že to spadne. Tak proč si říkal to prdele? Nevím, že efekt. Neskusíme najít pouštní chrám? To vidím takovou prostě plochu větajícu. Vidím jo. Faultic Islands. Zkusíme jí zbodat? Ne. Vidím tu běhat se Beraldom v ruky. Kraučci. Já jdu hledat. Zkus se trošku rozvíjet, že to si tak náhodou nebude fakt ten pouštní chrám. Dobrý. Pozorám. Počkej, já si vyskynu souřadnice pouště. Tak, mám. Víš co, může se někdy hodit, třeba až budeme dělat cesty v nedru. Mm-hmm. Tak, kam pak? Krkejne. Tady nic není. No. Pojď tak nahoru tady zase. Nebyli to až tím zem. Ne, to sugarcane. Jo, napravo jsme byli, ale to je jedno. Kolik mám 45. Já mám 16, tak chceš dát ty moje? Ale počkej, tam nic je. Jeskyně. Nikomu máš dať. Taky tej. Čekaj, mám zapnout, že particles na najvyššie. Nevěšel. Když jsi au. Pak uvidíš ty efekty toho písku. A je mám zapnout. No to vidím, ten efekt. Jo. Když jsem šel skovět s tímto směrem, bo to je dvare. Kam? Tak ty tu. OK. Tam se taky věc dovnútra. To jsme si v mém kraji. Počkej, taky máme natočíme 40 minut, tak neukončíme to. Tak možná. Například tu. No, nic tu nevidím. Když mám 30 mačanků, tak to uvidím. Můžem? Wow. Tak jo, nějak mi to dá pro dnešek ukončíme, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme, doufám, že se vám tohleto video líbilo a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.